Jmenuji se Daniel Pačes a jsem váš nový spolužák. Ale později, až se lépe poznáme, budou mi moci někteří z vás říkat Daňku. Polit nám prdel, Daňku. Vládáři všech zemí, vylište si prdel! Opatrně na to mačkej, aby se to nerozbilo. Umyj si ruce. Prosím tě, dej mi pokoj, furt už taky. No prosím, teď se mi to ztratilo. Jsem ti říkal, abyste tomu nepouštěli, aby se to nerozbilo, že jo? Náhodou je to lehký. Ve škole na tom hrajem bez hry. S takhle drahým strojem hrát hry? No, by ti to napadlo, to by jsem ti musel pazur urazit. Já, hele, teď je tam nějaký okýnko. No to vidím taky okýnko, ale co s ním? Tam máš napsaný, zmáčkni return a jdi dál. To jsem říkal, že to bude vysílat německy. Nevíš, jak se řekne králik německy? Počkej. Tak a máš to. Teď na to můžeš psát jako na stroji. Derš. Bund. Máš tam chybu. Ježiši Kriste. Samice s tvrdým i. No nesnad. To zkus tam s měkkým, uvidíš, to je ještě blbější. Samíc. 5 samíc. Si řeknu aspoň vybraný slova poma, ne? Myslivec myslí, že mydlář mydlí, myš mejdlem. Hlemíšce smíká po mítině, v mykati zamykati, máš tam někde samice.